Krásný den. Já vás vítám u nového vlogu a vypadám, jak vypadám. Ale ona je totiž už večer. Už je asi, já vám řeknu přesně, je 6 hodin. A já mám dneska tak uspěchaný den, jakože vůbec nestíhám, furt jenom prostě lítám z jedné strany na druhou. Snažím se dokončit práci a zítra odlítám na svůj úplně první press trip jako spolupráci. Strašně si toho cením a vážím. Hrozně moc se těším. Na druhou stranu to bude strašně náročný, protože je to jenom na jednu noc a letíme do Německa. Je to dokonce i s přestupem, takže zítra ráno v 9 mám být na letišti. Letíme do Frankfurtu a ve Frankfurtu přestupujeme na let do Düsseldorfu. Tak. A tam máme hotel, no a je to vlastně event s CNA, s CAčkem česky. Se kterýma spolupracuju teďkon dlouhodobě a vlastně byli jsme takhle pozvaní na modní přehlídku, na jaro-léto, na večeři a nějakou asi afterparty, ale naštěstí tam máme šatly zpět do hotelu v 10 a v 11, tak si myslím, že to nebude nějaká úplně divočina. Nicméně vlastně přiletíme, ubytujeme se ve 3 a už v, nebo po 3 a už vlastně v 5 pak zase jdeme pryč a na tu večeři a tak, takže se pak vrátím do hotelu, vyspím se a hned ráno zase jedu na letiště, protože odlítám v 10 a letím dřívějším letem, někdo tam ještě zůstává trošku díl, kdo má možnost, jenomže já prostě potřebuji být v Praze brzo, protože ve 3 nebo před 3 přiletíme, vyzvedne mě Emča, jedu domů, měním kufr a s kamarádkou vyrážíme a s dalšíma holkama ještě zase na víkend do Bratislavy, takže jako je to masakr. Jsem unavená už teďkon a budu úplně zničená. A co ještě horší je, že já mám strašně moc práce, takže to asi vypadá tak, že si musím kompletně všechno naházat do telefonu a prostě každou volnou chvilku v letadle, na hotelu a tak budu jenom stříhat, upravovat, abych mohla všechno poposílat, připravit si spolupráce a tak. Pardon, já říkám, jsem unavená. No a dneska jako mazec byl ještě s tím, protože kdo mě sleduje na Instagramu, tak ví, že já teďkon jsem si dala 30-denní výzvu outfitovou, kdy vlastně 30 dnů po sobě dělám reelska outfitový, kde vám prostě ukazuju nějaký outfit. A ze začátku to ještě šlo, ale už jsem naštěstí na 23 dneska, takže jedu posledních 7 outfitů, ale je to strašně náročný, zvláště když máte dny jako dnešek, nebo pak dny jako teďkon až do neděle, kdy jsem pryč a prostě nedá se jako všude natáčet, takže já dneska jsem natočila asi 4 outfitový videa, které musím sestříhat. A jako byl to masakr, ten byt vypadal úplně, to byla bomba atomová a měla jsem na to asi hodinu a půl, abych to dala dohromady, no jako fakt musím říct, že dneska to stojí za to. No a já už se balím, já vám to takhle ukážu, už to tady mám takhle krásně, počkejte. Ať to trošku stmavíme. Daný, takže tady to jsou věci, které
si balím do Bratislavy, tady to zase věci s CAčkem. Mám tady otevřený jeden kufr do Bratislavy a tady je druhý, který může mít jenom vlastně příruční do letadla, tak to mám zase tady ten malej. Takže držte mi palce. Já se to pokusím nějak tam poskládat a dát dohromady i s tekutinama se vším, aby to bylo košer, jak se říká. A no, prostě vrhneme se na to spolu. Tak a momentálně jsem si teda zabalila jeden kufr, kde mám věci na party, jak je vidět. To je, jako jsem zvědavá na sebe v těch podpacích. Kabelka, tady mám prostě malovátka, kosmetiku. A tady mám oblečení. Jelikož jedeme s CAčkem, tak zadání jsou samozřejmě CAčkový outfity. Zítra na tu večeři musíme být party outfit na sobě CAčkovej, takže máte se na co těšit, protože v tomhle jste mě fakt ještě asi neviděli takhle v černý. No a zítra už na letiště pojedu v outfitu CAčka a to, jak vidíte, tady ten kabát, ten mám pučený, takže to jako mi nezůstane. Mám k tomu tady tu čepici, ale úplně nejsem si jistá, že tu si dám na hlavu. No a pak mám k tomu tady tu kabelu a ta je fakt skvělá, protože je úplně obří. A já si tam dám vlastně teďkon věci z Neverfullky, kterou vždycky na letiště nosím, protože se tam dá hromada věcí. Takže já si to teďkon přehodím do tady ty CAčkový. No a hodím si tam i, tady už mám svoje likvidy na letiště a to tam můžu vyhodit u kontroly. No a tady už mám teda hozený outfit na ráno. Jak vidíte, tady mám kožený kalhoty, takový jakoby svetr bílý, no a na to si dám právě to tady ten kabát. No a idea má být, že vlastně z toho denního outfitu pak vytvořím ten party outfit. Jakože můžete nosit prostě věci furt. Takže já teď si přehodím tu kabelu a pak teda tady mám ten druhý kufr do Bratislavy a ten si taky začnu teď balit. Já stejně, až se vrátím v pátek, tak si budu muset nějaký věci možná přehodit z jedné strany na druhou, ale to už bude právě rychlovka, chci to mít všechno jako připravený. Jinak jsem vám ani neukazovala skvělou věc. Tady mám tyhle maličký krémy a to je všechno od Pericone. Víte dobře, tady s Made for Skin mám už asi rok spolupráci, absolutně miluju jejich kosmetiku. Nic jiného nepoužívám. No a když byla Euforie v Praze, tak jsem se tam byla podívat na ně a to a dostala jsem právě takovýhle jakoby balíček. No a uvnitř byly jako vzorky krému takhle malý a to je úplně ideální, když právě někam cestujete, že já mám vždycky problém prostě s krémama a tak. No a pak mám tady ještě taky nějaký krém tělovej, make-up, tady jsem si hodila prostě jednu v rychlosti, co tady zůstala nějaká Prada, tu jsem taky z Euforie dostala, tak jenom prostě, abych měla nějaký parfém. A mám tady od Onkle, je to hydratační mist, to je tenhle. Ten je úplně skvělej na letišti, já mám úplně brutálně vyschlou pleť vždycky po letu, takže prostě jenom i v průběhu letu se jakoby osvěžit. No a tady ten druhej, to je zase intimní mycí gel, ale je to bezoplachovej, takovej, že si to vlastně nastříkáte na
toaletní papír třeba na záchodě a jenom se utřete, takže to mně přijde úplně boží věc, jako když chcete trošku se osvěžit. No, tak a já teďkon jdu tady do té tašky teda hodit svoje věci. To je jinak vtipný, vy jste tolik chtěli po mně, několikrát už, a jako co je v mý kabelce, že teďkon to uděláme tady takhle rychle. Já mám vlastně v kabelce bordel, ano, je to vidět, ale mám tam, tady to bych mohla vytáhnout, mám tam, tady to bych taky mohla vyhodit, a tam si tu udělám trošku pořádek, jak tak na to koukám. Tady to nic. Je, já tady mám sucháč. Co tady člověk všechno neobjeví? Nic. Tak, já mám to teďkon. Tady to nevím, k čemu je. Ukážu. Já mám tady, počkejte, asi vás možná takhle vemu, abyste to viděli. Já mám tady v kabelce takový organizér. Počkejte. Tak, teď to vidíte líp, který jsem si nechala ušít už, když jsem si kupovala tu kabelku od Popony, a je úplně geniální, fakt jako lepší, než si tam prostě naházet milion věcí. Takže vlastně já jenom vemu ten organizér a strčím ho sem a to je celý. Což mi přijde úplně nejvíc mega skvělá věc. Takže názorná ukázka. Vytahuju. Vypadá takhle ten organizér. Otevírám a vkládám. A je to. Tak. Tady to bych aspoň si mohla pak vyčistit. Kouknu, co mám tady, jestli tam není. Je, tohle asi můžu vzít. To jsou... Bože, já mám tady milion věcí, aspoň si to tady jako trošku pročistím. A když už půjdu do toho letadla, že jo. Abych neměla nějaký problém pak. Mám tady peněženku, svačinu, brýle, krém na ruce. Ten by asi mohl být problém, ale ten si já musím vzít na 100%, takže ten si dávám sem. Protože já, ježiš, já bez krému na ruce fakt jako nepřežiju. Takže ten si strkám sem. Zavírám. Tady to mě štve. Tak. Zavírám. Doufám, že to bude v pohodě. Vkládám dovnitř. Kapesníčky. Tak, tady mám vždycky jenom rtěnky. Tak to si myslím, že zrovna je jakoby v pohodě. Takže to si tam můžu nechat. A pak mám tady, jo, tři jsou další rtěnky, takže to všechno hodíme sem. Rtěnky. Pak mám tady sluchátka. A tady to budu muset nechat tady, ale já si to pak vemu, to je úplně skvělá věc, já nevím, jestli jste to někdy viděli. To jsem dostala od kamarádky, která je lékárnice, a jsou to vlastně takový bonbony pro řidiče s kofeinem, jakoby v autě, když řídíte a máte málo energie, tak tady to by se mělo vycucat a pomoct. Co je na tom pravdy, netuším, ještě jsem to vlastně nikdy neskoušela. Tak a to je asi všechno. Nevím, k čemu mám tady kamínek. No. Takže tady to máme hotovson. Samozřejmě vemu si šálu, kdyby náhodou mi byla zima v letadle, to já ráda. A pak mám, jo, ještě tady to většinou nosím v kabelce a tam mám jakoby ty ženské věci. Kouknu se, jestli tam všechno mám, kdyby náhodou mám.
takže to si hážu. Taky sem, ty leukoplasty bych možná mohla dát sem, protože to vždycky mám u sebe. Tak. Jinak tady to je hrozně šikovný, mně to přišlo ze Sezané, když jsem objednávala tričko a nevím, někdo by to asi používal jako kosmetickou třeba taštičku nebo tak, ale mně to přijde úplně geniální na tyhle hygienické věci a vlastně mám to neustále v kabelce a kdykoliv jdu, že to potřebuju na záchod, tak si to vemu do ruky a vypadá to prostě hezky a normálně s tím můžu na záchod. Takže to si hodím sem. Šála. A kabelka už je prázdná, takže tu dám pryč zatím. No a to je všechno, myslím. Jsme nějaký přesvícený. Tak, to bychom měli jeden kufr. Nemám tam vůbec sprchový šampon a tak normální šampon ani nebudu používat, já mám teď čerstvě umytou hlavu, takže si myslím, že do pátku to vydrží. A doufám teda, že sprcháč bude normálně na hotelu i ručníky. Pardon, já už jsem tak strašně unavená, že já už nemůžu přemýšlet. Takže jeden kufr bychom měli. Trošku se obávám, abych tam neumírala prostě v botech, protože já k tomu outfitu na zítra si musím dát podpatkové boty. A jediný, co mám, tak jsou tady ty. Nebo pak takový ještě světlý, takový úplně krémový šněrovací. Akorát ty teda mají nejlepší léta za sebou, ale jsou hrozně pohodlný a vím, že v nich vydržím díl, takže ač k tomu outfitu zítřejšímu na letiště malinko líp vypadají právě tady ty krémový a mě v nich hrozně bolejí nohy. Já nevím, jestli jako je to výška toho podpatku nebo něco mi tam prostě úplně nesedí, takže já je většinou nosím, když vím, že pak budu nějakou chvíli sedět, že prostě je to třeba na 2-3 hodiny maximálně, když jdeme na oběd, na večeři nebo tak. Ale vzhledem na to, že jdu na letiště, teď než jako se odletí, teď budeme přestupovat tom Frankfurtu, než se dostanu na hotel a to, Bůh ví, jak dlouho to bude trvat a já prostě nechci umírat v botech, takže kašlu na to a dávám si prostě ty šněrovací, i když nevypadají úplně fresh, ale co už. No a trošičku se obávám toho večera a té party, protože já jim mám tady tohle. Oni jsou přenádherný, úplně nádherný. Dokonce jsou takhle i jako test Alda jsou takhle polstrovaný, úplně je to měkoučký, ale furt ten podpatek má tak 10 cm určitě. Na mě je to úplně strašně moc, já nenosím až takhle vysoký podpatky. Je jako dobře udělaný, že jako chodí se v nich dobře, není to, že bych vrávorala nebo tak, ale furt to cítím, když si je dám, že fakt jsou vysoký a budou mě v nich strašně bolet nohy. Budu to muset přežít zhruba 4-5 hodin. Já doufám, že většinu toho času budu sedět, protože jedeme tam taxíkem, pak budem na modní přehlídce, kde budem sedět, předpokládám, pak bude večeře, kde budem sedět, pak bude teda ta afterparty, ale nevím, jako jestli se tam bude tančit, předpokládám, že budem stejně někde sedět, nebo já, a prostě můžu jít prvním šatlem už 10 na hotel, dám si je dolů a končím. Ale, no, jako sama jsem zvědavá, jak to bude vypadat s tím outfitem, mně se to líbí. Mám zlatý doplnky, k tomu je tohle, není to stříbrná, prosím vás, a ty boty jsou krásně béžový.
A tady to jsou akorát kamínky, proto se to tak jakoby laskne, není to prostě stříbrná. Já jsem to ukazovala Julince, která je stylistka a říkala, že je to super, že jediný co, abych si pořídila vlastně takový statement náušnice taky s těma kamínkama, který jsem si pořídila. Takže zítra určitě 100% uvidíte celý ten outfit, no ale říkám, jediný čeho se bojím je, abych to nějak jako já sama vydržela v těch botech. Budu muset a další věc je, že půjdu bosky a venku je 0 až minus 1, takže fakticky doufám, že budem uvnitř a nebudem trajdat po venku nebo umrznu. Sice budu mít jako kalhoty, všechno, ale ona i prý i ta modní přehlídka má být jakoby v továrně. Předpokládám, že bude se vykurovat, ale kdo ví. Uvidíme. Sama nevím, co čekat. Tak. Já doufám, že mám zabaleno všechno. Ještě mi tam chybí nějaké kalhotky a ponožky, ale momentálně se mi suší v sušičce. Takže až se dosuší, tak si je tam dohodím. No, pyžamo mám. Outfit na večer mám. A outfit na pátek na letiště mám taky. Teda outfit, jako co si oblaču. To mám taky, takže to si myslím, že bude v pohodě. A no, takže už mi chybí jenom ten druhý kufr, kde si můžu naházet všechno. Budu muset si vzít i počítač, všechny kabely, všechno. A mám to vymyšlený tak, že v pátek ten outfit, co budu mít na letiště na cestu zpátky, tak vlastně v něm i pojedu do Bratislavy, akorát si vyměním teda asi boty. Nebo možná ne, uvidíme. Možná ne. Pojedu do Bratislavy a v sobotu budu mít jeden outfit, ten mám nachystaný. A v neděli, až se budem vracet, tak budu mít ještě třetí outfit nachystaný. No a předpokládám, že buď v pátek, nebo v sobotu, nebo oba dva dny, uvidíme, se bude tančit a popravdě to je moje bolavé místo, protože já jako ve svém věku už do baru a na diskotéky nechodím. A já prostě nemám si co oblíct. Prostě nemám. Náda, nic. Já jsem koukala dneska do ty skříně, fakt tam nic nemám. Jakože když jsme chodili v tílkách a v topech a nevím jak hezky oblačený, já tam nic nemám. Sukni si dávat nechci, protože nebudu sebou táhnout punčochy, který si stejně rozpářu. Prostě já jakýkoliv punčochy si vemu, tak já vám říkám, že je unosím. Buď ani je neunosím a udělám si oko hned, jak je natahuju, nebo je unosím tak 3-4krát a mám tam oka. Takže já takhle vyhazuju 200 prostě za punčochy neustále. A na co jsem teda našla hack, že prý se mají dávat, já to chápu, že asi to dělají moje nechty, že se mají dávat jakoby rukavice, když si je natahujete, ale stejně ty rukavice můžu mít, když si je natahuju doma, obviously, a ne když prostě jsem někde na diskotéce na záchodě. Takže to je úplně pryč, tak by to chtělo kalhoty, já mám tady maximálně džíny, ale prostě já nemám. Jakože dám si svetr, umřu v tom, pokud budu tančit, nebo já nevím, co budem dělat. Na diskotékách bývá hrozný vedro, tam se prostě potíš. A já fakt jako nemám nic s krátkým rukávem, všechno, co jsem měla, už jsem uklidila do pytlu. No nevím, no, nevím, možná, že tam budu sedět, zatančím si chvilku a pak pojedu zpátky na pokoj. Nevím, máme to vymyšlený, takže máme přes, myslím, jo, je to přes booking, ale jakoby je to apartmán, normálně byt s několika ložnicema, takže tam budem s holkama. A ráno prostě si půjdem najíst na brunch nebo někam a užijem si to, no ale ten večer mě trošku. Budu ještě chviličku přemýšlet, protože všechno, co tady mám, tak jsou spíš věci jako přes den na procházky nebo tak, ale nic z toho není v podstatě na večer.
No, nic, jdu si dopít čaj a vrhnu se na druhý kufr. Kolo dvě. No, a myslím, že mám hotovo pro teď. Tady mám Agi boty, tady mám šampony, všechnu kosmetiku, tady mám samý krémy, kabelku malou na nošení. Tady mám jeden outfit, nakonec jsem vybrala na tu, do toho baru nebo diskoteky, našla jsem tady ještě tričko s krátkým rukávem. Takže tady mám outfity, beru si pro jistotu ručník, nevím jak to bude na tom apartmánu. A jak je vidět, ještě je tam hromada místa, ale já fakt jako koketuju s myšlenkou. Že já si totiž to beru na sebe, že jak se vrátíme, já budu mít tady ten kabát. Ale když vyrazíme do Bratislavy, tak si ho vyměním tady za ten krátkej. Spadlo mi ramínko. Který chci mít v Bratislavě, akorát pohrávám se ještě s myšlenkou, že... Kromě toho kabátu si pro jistotu, protože jdeme autem, tak je to jedno, si ještě vemu tady tu krátkou bundu, kdyby náhodou fakt byla zima. Protože já se obávám, že zima bude, tak abych jako tam nemrzla zbytečně nějak. Takže to je moje idea. Akorát jedna jediná věc je... že ta bunda je celkem špinavá, takže já si ji musím teď konečně vyprat, pověsit a budu doufat, že do pátku, než se vrátím, uschne. A já myslím, že jo. Já si ji pověsím radši v obýváku k topení a ona by snad měla uschnout. No, tak to je asi všechno. Já doufám, že mám vše, když tak ještě mě něco napadne a dohodím tam, ale myslím si, že jsem zbalená. Je 7 hodin. Jdu si dát sprchu. A pak začnu pracovat. Musím si do telefonu naházet komplet všechno, co půjde, abych mohla pracovat v letadle. No, to je práce. A se veče. Krásné. Dobré ráno. Tak já už jsem v autě na cestě na letiště ve svým RCA outfitu. A máme dojezd, hlásí to 3/4 hodiny, ale jak řekl Emča, tak je to červený, takže se to může natáhnout. Nicméně pořád tam budu jako třeba půl hodiny před tím, než se máme potkat všichni. No, tak držte palce, já už jsem z toho docela nervózní, je tady něco škrábe. Jsem z toho docela nervózní, protože tam nikoho neznám a evidentně tam budu asi nejstarší z influencerů a nevím, jaký to celý bude a furt mám v hlavě ty boty, jak mě budou bolet nohy, už jsem mám prostě nastavený, což znamená, že mě samozřejmě nohy budou bolet. Ale musím to tady překliknout a říct, že si to jdu užít. Takže se asi budu hlásit z letiště. A nevím, jak budu natáčet, protože já na tohle úplně nejsem zvyklá, úplně takhle na veřejnosti mezi lidma. A stydím se. Takže budu se snažit vlogovat co nejvíc, ale kolik to bude, to uvidíme. Tak jsem tady. A jelikož jsme vyrazili dřív, protože Emča říkal, že budou prostě zácpy a raději, tak jsem tady dřív o 3/4 hodiny. A máme se sejít u security ještě před vstupem, ale fakt jako vážně přemýšlím, že zkusím zavolat, že já si to od security
testuju už teďkon a už půjdu dovnitř a podívám se třeba po obchodech nebo tak, protože upřímně vůbec netuším, co bych tady 3/4 hodiny dělala. Takže zkusím asi tohle a uvidíme, jestli mi to projde. Já teda doufám, že jo, a já si pak najdu buď přímo u gateu, nebo já myslím, že to bude větší skupina, takže asi nebude problém si je najít i prostě uvnitř někde, když budou chodit. Tak jsem to zvládla a teďkon jsem uvnitř, podívala jsem se tady jako po obchodech, nic moc tady, no respektive asi bych tady něco nakoupila, ale vzhledem na to, že ještě poletím zpátky, tak prostě nemůžu mít víc tekutin, takže žádný krémy, parfémy, nic, možná cestou zpět. No a já jsem teď se stavila v Kostě na kafe a dávám si k tomu vaníny, abych se aspoň trošku najedla. A tady to. Kafe a panína. 300. Miluju letiště, fakt jako to je jiný vývar. No, takže kolik je? Je 9:05, 9:15 se mají sejít jenom u kontroly bezpečnosti. Nevím, jestli budou všichni na čas, musí se na všechny počkat a musí ještě projít tou bezpečnostní kontrolou, takže já si myslím, že mám tak 15 až 20 minut rozhodně. Tak se stihnu i najíst a no, a počkám na ně. Nervozita mě nepřišla. Já jsem z toho celá jako nesmá, ale je to asi, no ono je to totiž to úplně poprvé, co jsem úplně sama někde. Protože většinou, když jsem byla třeba, já už jsem byla pozvaná, že jo, na jeden press trip kdysi, ale nebylo to jakoby přeze mě, bylo to přes kačku Smooth King a vlastně mohla sebou někoho vzít a vzala mě, takže já jsem tam někoho měla k sobě, takže jsem nebyla sama. A pak jsem byla ještě snad někde, ale vždycky jsem tam měla jako sebou nějakou kamarádku. A tohle je úplně poprvé, kdy jsem totálně sama. A člověk by řekl, že ve svém věku, 36 let, už nebudu tak úzkostná, ale prostě jsem. Jsem hrozný introvert, i když to tak nevypadá, ale jsem strašný introvert. Popravdě já se nejvíc těším na to, až budu na hotelu sama v pokoji a na to, až se vrátím zítra zpátky. I na ten víkend s holkama, sice je znám, tak prostě to bude masakr a já se fakt jako nejvíc těším na neděli, až se vrátím domů a budu doma. Já jsem strašná v tomhle fakt. No, takže říkám si furt, že musím asi tady něco jakoby překliknout a že jdu si to užívat. Já si to jdu užívat, já jsem za to strašně vděčná, protože je to press trip a je to poprvé, kdy prostě s nějakou značkou letím někam, i když je to na jednu noc. Ale že jsme takhle jako pozvaný, že nám zaplatili letenky a ubytování v hotelu a pak jdeme na tu vlastně lodní přehlídku. A pak máme večeři, takže je to takový, jako já se to strašně úplně neskutečně vážím, protože to je vlastně jednou, no doufám, že ne jednou za život, ale je to prostě takový ten velký zážitek. Ale jako já bojuju prostě s těma úzkostma, už s těma bojuju tenhle celý rok, vlastně mě někdy na jaře začali. A je to popravdě věc, která mi na to pomáhá, je CBD kapky. Ale ty jsem si samozřejmě na letiště brát nemohla, takže a ráno jsem si zapomněla nakapat, tak já doufám, že to bude v pohodě a že hlavně ty lidi, se kterýma pojedu, budou v pohodě. Pokud bude v pohodě ta skupina, tak bude v pohodě všechno. Pokud ne, pokud budu furt sama, tak to bude takový jako very lonely. Tak uvidíme, držte palce. No a já si jdu vypít to kafčo a jdu se najíst, než všichni dorazí. A ještě obdivujme tady krásný kelímky od Kosty. Má to fakt nádherný, ty vánoční.
Wanna be the person that you call up when you're down. Wanna be the first who knows all of your deepest secrets. Can I be the one who wakes you up before you miss your ride? 'Cause I wanna be close to you, and I wanna show you something new. You gotta know, every day I got your back, yeah, you can count on me for that. Tak a uděláme si malou room tour, já už jsem teda na pokoji konečně. Cesta byla v pohodě, ale je to strašně únavný ještě. Vlastně my jsme letěli do toho Düsseldorfu s přestupem ve Frankfurtu a jako dva lety za sebou je fakt dost. No a z letiště nás pak odvezli autama sem do hotela a teďko máme zhruba 2 hodinky pro sebe. Odpočinout si a připravit se na večer. Takže já úplně vám chci tady ukázat tu ten pokoj. Tak tady je sprcha. Vypadá to, že tam mají nějaký jejich dělaný mýdla. Tady je to vidět. Takže tady mám jenom sprchu. Předpokládám, že tady bude záchod. A tady je to všechno otevřené, nejsou tady dveře, jo? Takže ještě, že s nikým nejsem na pokoji. A tady je umyvadlo, úplně krásný, černý zrcadlo. No a tady je zbytek pokoje, postel. Je to maličký, ale fakt jako super. A stůl, no a tady je krásný výhled. Takže tady asi jasně, že tady si budu muset udělat nějakou hezkou fotku. Možná. No, takže super, mě se to hrozně, hrozně líbí tady. A skvělý je tady to, protože já jsem fakt jako celou dobu přemýšlela doma, jak já udělám pak outfitový video, kam položím telefon a tak, takže tohle mi přijde úplně skvělý. A s výhledem tady, takže těším se a musím ho udělat co nejdřív, protože dokud je ještě světlo a mělo by to být vlastně, nebo to uvidíte, outfitový video, kde se tady z toho denního looku vlastně přeměním na party look. Takže vám to pak ukážu. No a já teďkom si vyzuju boty, protože už mě bolejí nohy. A začnu se možná připravovat a natočím v první řadě ten outfit, ať to mám hotový. Tady je hezký světlo, že? No, tak teď jsem si tady sedla konečně do postele. Jsou 4 hodiny a mám ještě asi hoďku a půl. Zrovna jsem dotočila outfitový video, proto mám tady takové negliže na sobě. A udělala jsem si teda vlasy a akorát přemýšlím, jestli to ještě malinko jako nezměním. Uvidím, ještě se s nima trošku pohraju. Ale zase na druhou stranu mě se tohle docela jako líbí. Akorát, že já mám ještě takhle vysací náušnice, tak úplně nevím, jestli tady to je vhodný nebo ne. Nebo si nechám tady, jakoby, uvidíme. Ještě si s tím pohraju. No a jdu ještě chviličku popracovat a odpočinout si a pak se potřebuji ještě trošku dolíčit, protože já jsem si udělala jenom takový základní make-up ráno a chci to prostě ještě trošku to vylepšit malinko. Takže to je momentálně můj plán a rovnou se na to vrhnu, ať nestrácím čas. Výhled mám krásný, ne že ne? Tady sedím v posteli a tady koukám ven. Asi to moc nevidíte, ale jako výhled je fakt hezký. No, takže tak. A jsem hrozně, hrozně vděčná. Je to strašně hezký a těším se i na večer, ať se trošku, ještě furt, ne trošku, ještě pořád se bojím těch bot. Ale na druhou stranu se i strašně těším. Tak jsem si tvořila provizorní tripod,
Já se teďkon líčím a za 20 minut máme být dole. Já mám teda make-up už hozený vlastně z letadla, takže já teďkon akorát si dodělávám oči a trošku prostě pudr a tak, ale je tady strašný světlo a docela s tím bojuju, když mám být upřímná, takže já doufám, že se mi to povede aspoň nějak jako, já nevím, aby to prostě nějak jako vypadalo. Tu bych si chtěla udělat linku. Ale... Tak. Uvidíme, jak se to povede nebo nepovede. Blbý je, že já tady prostě jako nic nemám, abych si to nějak... No, tak to se mi zrovna nepovedlo. Je to bojové podmínky tohle, fakt, já musím tady k světlu. Tady to vypadá asi milionkrát líp, a teda tam tu. Jsem zvědavá, jak to teďkom budu odličovat, fakt jako. Hlavně, že jo, známe to všechny, že doma se všechno jako vydaří. Make-up všechno a prostě když ho potřebujete mít hezký, tak to ani za boha nejde, což je teď momentálně. Počkejte, já si to zkusím tak trošku. Tak, oči by byly, já se omlouvám, já jsem tady úplně přesvícena, vypadám jak upír. Já to zkusím malinko slumit. Možná ne, furt stejný. Tak, teďko na rty. Už se radši ovlačím, ještě se půjdu teda radši vyčurat nejdřív. Protože mám na sobě to bodyčko. Tak to se mi bude krásně chodit na záchod dneska. Tohle jako tady fakt nemají dotažený do konce. Tady to světlo, protože ono je tady jenom na jedné straně. A mě hádže hrozně divný jako stíny a já vůbec netuším, jestli jsem nalíčena dobře nebo ne. Vtipný, co? Tak a teď si donesu kabelku, protože je takhle maličká. Asi vyberu i ten řetízek, ať si to můžu nosit v ruce. A dám si do toho, co potřebuju, dám si do toho zrcadýlko, rtěnku a možná tušku. Tak, ještě mi tam zůstalo místo a dám si tam kameru a telefon a to by snad mohlo být všechno. Já doufám, že nebudu potřebovat žádný doklady. Možná občanku bych si měla vzít a bojím se, aby mi to tady někdo neukradl, takže snad ne. Kolik je? Já mám být dole za 8 minut zhruba, takže já se budu rychle oblíct. Tak a tady je můj outfit. Vlasy mám nakonec takhle. A jo, to jsou ty slavné boty, u kterých se bojím, že umřu, ale vypadají nádherně. A kabelka a jdu pozdě, takže já letím a budu doufat, že tam neumrznu, protože si nedávám kabát ani nic, takže držte palce. Thank you.
zpátky na pokoji. Je 11:30. Takže já si jdu lehnout, už mám po sprše, už jsem odlíčena. A zítra musím stávat v 7:30. Abych na 8:00 stihla snídaní, protože 8:50 pak odjíždíme na letiště. Takže mám zhruba 7-8 hodin spánku, takže super. No a akce byla boží. Prostě vydržela jsem v botech, nebylo to tak hrozný, jako jo, bolely mě nohy, ale dalo se to vydržet. Akorát jsem pak už byla fakt jako unavená i z těch letů a to, ale já musím říct, že jsem strašně vděčná. Jakože úplně mega vděčná za všechno vlastně, že jsem mohla. Že jsem to mohla zažít, že jsem mohla sedět na přehlídce, první módní přehlídce pro mě. Že jsem mohla sedět v první řadě a úplně si to užít, i když jsem hodně natáčela, ale fakt jsem si to užila a vlastně celkovou tu atmosféru těch, tu hromadu lidí z různých zemí, který vlastně asi influenceři takhle přišli se podívat na tu, nebo byli pozvaní na tu přehlídku. A jídlo bylo skvělé, i když teda musím říct, ač to bylo úplně strašně dobrý, tak jim strašně drhnul ten catering, že my jsme tam vlastně seděli a strašně dlouho čekali vlastně na všechno. Až tak dlouho, že když jsme odjížděli v 10, tak jsme odjížděli bez desertu, protože ten se k nám vůbec jako nedostal. Ale měli výborný šumivý vína, drinky, všechno, takže jsem strašně vděčná, že jsem mohla jet. A já vím, že už jsem to říkala, ale je to myslím fakt vážně. Jdu to střebat, jdu se vyspat. Doufám, že se vyspím, protože já první noc v hotelu moc teda jako sama. Ne takhle, první noc nejenom v hotelu, ale kdekoliv, kde jsem, tak moc nespím, tak uvidíme. Budu doufat, že jo, a uvidíme se zítra u snídaně a cestou zpátky a pak teda směr Bratislava. Krásné dobré ráno. Je 7:50 a od 8 jdu na snídani. Takže já se momentálně tady dávám trošičku do pucu, abych mohla vyrazit. A trošku nestíhám, protože to je asi klasika. Sáček s tekutinama, jak bych to řekla. Tak, dokončím make-up. A to jsem si naplánovala od 8 snídaní, protože 8:50 už odjíždíme z hotelu a na letiště, takže jsem si říkala, že tak 40 minut snídaně by mohlo být fajn. Taková ta pomalejší, že nemusím nikam pospíchat. A pobalená, zbadala jsem se hned, jak jsem stávala. Stávala jsem v 7:30. Já nepotřebuju moc času. Na to se dát dohromady, protože nic moc tady jako neřeším. Jsem strašně prosvícená, strašně. Já to zkusím trošinku stmavit. Tak, možná bude malinko lepší. No, takže já jsem vždycky i doma, když si dělám make-up, takový ten obyčejný denní, tak mi to trvá tak 10 minut maximálně. Přemýšlím, co si dám tohle. Protože já si dávám jenom
vlastně obočko si udělám, dám si make-up a trošku bronzeru tvářenku. No a trošku si to, jak se to jmenuje, rozjasňovač. A to je všechno, arty. To je celý můj make-up, nedávám si ani na oči nic většinou. Protože já už vlastně, jak mám ty řasy, tak mi přijde, že to úplně jakoby nepotřebuju si dělat oči. A včera jsem měla docela jako velký make-up. Měla jsem je nabarvený a já prostě nevím, no. Já ty oči radši nechávám tak, už dost je zatěžuju těma časama, si myslím. Tak, ten si dá rtěnku. Doufám, že to půjde, protože mám teďko na rtech balzam. I když upřímně nevím, proč si dávám rtěnku, když jdu jíst, ale nevadí. A ještě sranda bude, abych já vůbec našla tu restauraci, kde máme ty snídaně. Takže... A nemůžu se dočkat, protože po kafe. A je to. Teď ještě rychle vlasy. Oh. Jsem je chtěla mít rozpuštěný, ale jak tak koukám na ty zvláštní kudrliny, tak je rozpuštěný určitě mít nebudu. Škoda. No. Takže do zádu hezky. Škoda, škoda. Těšila jsem se, že si je nechám dneska rozpuštěný, tak nic. Tak si je zase chytnu do gumičky, jak vždycky. Tak. A je to. Tak já to tu jdu rychle dobalit ještě. A letím na to snídaní. Jinak spala jsem úplně skvěle, co mě se fakt jako nestává, ale usnula jsem docela rychle a zbudila jsem se fakt někdy v noci, ale hned jsem zase usla, pak jsem se zbudila, že o 6:45 na čůra. A postel výborná, povlečení výborný, všechno, takže já jsem úplně spokojená. Zdravím z velmi studené Bratislavy, jak je to vidět. Takže přesun byl extra rychlej. Včera jsem přiletěla z Düsseldorfu domů. Vyměnila jsem ten kufr a jeli jsme. Dojeli jsme zhruba v 9:30 do Bratislavy. A pak jsme šli ještě pařit s holkama, takže já jsem šla spát asi ve 2 ráno, nebo tak nějak 2:30. A teďkon je už dost hodin, je asi 12, ale teda vykopali jsme se konečně ven a jsme ve staré Bratislavě a teďkon chodíme tady, teď to už začaly vánoční trhy, tak teďkon chodíme jako po vánočních trzích a jsme ve starém městě a je to tady hrozně, hrozně hezký a konečně teda chytám nějakou vánoční náladu. Jediný problém je, že nemám ani euro,
Takže musíme někde najít bankomat, abych si vybrala aspoň nějakou korunu, abych si koupila třeba pečený kaštany nebo svařák nebo něco podobného, protože fakt jako zima, ještě jsem neměla kafe, což je úplně nejhorší. Zvláště když vidím tady ten stánek, kde tu kafe mají, ale já prostě nemám ani jedno euro, takže jak je vidět, jsem úplně krásně vybavená na výlet na Slovensko. Vtipný je, že doma mám peněženku, kterou používám, když jedu za mamkou plnou eur a já jsem si prostě nevzala, jsem na to úplně zapomněla. Takže říkám, absolutně nevybavená, ale až najdu bankomat a vytáhnu si peníze, tak už to bude dobrý.